Byli dva kosí bratři, žádní svatouškové, a jeden bez druhého ani rád. Byl větrný kohout Kamil. Stál na věži radnice a když foukal vítr, pěkně se otáčel. A když přišlo bezvětří, měl Kamil volno. To pak všelijak zevloval po okolí a vždycky jako první věděl, kde koho tlačí pota. Do města přijel cirkus, ale protože se mu někde ztratil kouzelník, bylo po představení. A lidé byli smutní, že přijdou o podívanou, na kterou se tak dlouho těšili. Takhle smutné jsem tohle město ještě neviděl. Jestli nepůjdeš kouzelníkovat se mnou, pustím se do toho sám, Povídá Josef Václavovi a ten, že ho na holičkách nenechá. Plácli si s principálem a lidem se zase rozjasňovaly tváře. Jak ale Josef s Václavem poznali, dělat kouzla to nebylo jen tak. Něco pokazil Václav a něco děravý cylindr. A teď vám předvedeme světovou novinku. Zmizení krotitele tigrů. Jenomže novinka nenovinka, čert nikdy nespí. Krotitel byl v bedně a klíček od bedny Bůh ví kde. A co se nevyvedlo Josefovi s Václavem, to mělo honem napravit další číslo. Ale i s ním bylo všecko nějak na ruby. Tygři bez krotitele nevěděli, co mají dělat. Proto dělali přesně to, co dělali Josef s Václavem. A ti se pěkně vyděsili. Ale když už se do toho dali, couvnout nemohli. Alespoň si to u diváků, jak se sluší, vylepšili. Rozdovádění tygři řádili, až se cirkusový stan otřásal a kymácel a nadskakoval. A to už bylo moc i na Kamila. Pořádek přece musí být i v cirkuse, řekne si v duchu. Metelil do cirkusu a tam ze všeho nejdříve vysvobodil krotitele tigrů. No a ten už věděl, jak na to.
Tygři najednou byli jako beránci. A Josef s Václavem, ti si zase přáli, aby se z nich alespoň na chvilku stali ti nejhrozitánštější tygři, kteří se nezalekli žádného krotitele. Ale nakonec to ani nepotřebovali. A protože začal foukat vítr, musel se Kamil vrátit na věž a pěkně se otáčet tak, jak se sluší na pořádného větrného kohouta.